Přibližně před rokem vypukla v České republice policejní kauza, která, co se následků týče, nemá v naší zemi obdoby. V září 2012 se na stáncích a v obchodech objevil pančovaný alkohol, který nakonec zahubil 47 lidí, přičemž desítky dalších musely být z následky požití metylu hospitalizovány a desítky také trpí trvalými následky. Vyšetřování celé věci připadlo na dva týmy, z nichž jeden byl ustanoven na krajském policejním ředitelství ve Zlíně. Tady se také v pátek konala tisková konference, na níž policie oficiálně odevzdala státnímu zástupci Romanu Kavkovi návrh na podání obžaloby. Nyní probíhá studium toho rozsáhlého spisu a vyhodnocování všech získaných důkazů. Já předpokládám podání obžaloby v řádu týdnů, konkrétně několika málo týdnů. Ten hlavní spisový materiál i s přílohami čítá téměř 31 tisíc listů. Vyžádali jsme 8 znaleckých posudků, přes 700 odborných vyjádření. Figuruje nám v této kauze 32 obviněných, z toho 3 jsou vazebně stíháni. Z celkového počtu 32 obviněných je 7 obžalováno z nejtěžšího trestu, tedy obecného ohrožení, za což jim ze zákona hrozí 7 až 20 let vězení, případně i výjimečný trest. Zbylí pachatelé jsou vyšetřováni za ohrožování zdraví škodlivými potravinami. Dá se říci, že z těch 3 hlavních obviněných jeden z nich zcela popírá svoji trestnou činnost, jeden z nich doznával svoji trestnou činnost opakovaně, posléze změnil výpověď, nicméně usvědčován dalšími opatřenými důkazy, včetně výpovědí jiných obviněných, a jeden z obviněných přiznává ten skutek, kterého se dopustil, s tím, že maximálně zpochybňuje tu nejpřísnější kvalifikaci právní, ale skutek jeho jako takový doznává. Policii se podařilo zadržet 13 000 litrů metylalkoholu z celkových 15 000. V tom nejčernějším scénáři by takové množství škodlivé látky mohlo zavraždit 158 000 lidí. Smrtelná dávka je totiž pouhých 24 gramů. A bohužel ty 2000 litrů, které odhadujeme, že 2000 litrů, nemáme informace, co se s touto směsí stalo. Buď ji občané republiky zničili, jak se říká, vylili, a možná z nějakého strachu nebo možná postihu. Nepřišli to říct ani na policii, ani dalším orgánům, například hygienickým stanicím a podobně. A nebo bohužel v tom horším případě skutečně někde ty 2000 litrů ještě pohybují. Lidé by tak ještě pořád měli být víc než opatrní na to, co pijí. I v letošním roce totiž metylalkohol zabil 8 lidí. K poslednímu úmrtí došlo teprve před 4 měsíci. Na složitém případu pracovala speciální skupina Metyl, složená přibližně z 15 zlínských policistů a kriminalistů, kteří byli za svou práci vyznamenáni. Za námi skončil tým lovců lebek, to vám vlastně něco říká, to je celorepublikový tým, jehož cílem je zajišťovat lidi, kteří se skrývají před zákonem v zahraničí a podobně. Takže byli na druhém místě a náš tým Metyl získal první místo. Takže myslím, že velmi pěkné ocenění a poděkování za jejich práci. Rozsudek ve zlínské větvi případu by podle státního zástupce mohl padnout v řádu několika měsíců.